Dostih dnešního programu cenu společnosti Power Exchange Central Europe handicap třetí kategorie na 1200 metrů pro tříleté a starší koně. Aktuálně sázkovými spolufavority. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena společnosti Power Exchange Central Europe rovina třetí kategorie handicap na 1200 metrů od startu. Vám po startu jdou do čela Dixon a Vladan, za nimi na třetí pozici začíná Russian Haki. Z vnějšku se tam ale velice rychle dostává také Finesse koně. V zápětí po startu nabíhají do lahovického oblouku, tempo diktuje Vladan, na druhou pozici se posunula Finesse. Na třetí je tam potom Dixon, dále čtvrtý v této fázi dostihu Russian Haki, za ním je tam pak na dalších pozicích Furcoat společně s Moonglassem a na bariéře Pragmatikem. Vnějškem ještě Darian zhruba na 6. 7. pozici. Koně ve finiši posledních 600 metrů do cíle. Teď se zdanlivě pole vyrovnává, na bariéře stále Vladan vpředu. Za ním potom následuje Dixon, ten se středem dráhy snaží rozběhnout dopředu. Vedle ještě z vnějšku Russian Haki a pak také Finesse, Darian, Echorules u bariéry Pragmatik a Regi. Nicméně v této chvíli je to Dixon, ale útočí na něj vnější koně, konkrétně Darian, Finesse, Russian Haki a Echorules. Posledních 100 metrů do cíle, stále nic není rozhodnuto, Echorules má velkou rychlost a je tam i Finesse, bude to ale Echorules. Echorules první, Finesse druhá, třetí zřejmě Russian Haki, čtvrtý Dixon a pátý Darian. To by měl být doběh dnešního úvodního dostihu. Zatím tedy jeho neoficiálním vítězem kůň číslo 11 Echorules, reprezentant stáje CK Martin Tour v sedle s žokejem Jiřím Chaloupkou.